Na břehu Lipenské přehrady vyroste v příštím roce olympijský park Rio Lipno 2016. Protialkoholní záchytná stanice je o Vánocích i na Silvestra plná. Práchyňské muzeum láká děti a rodiče na výstavu Chaloupka na vršku. Přeji vám krásný sváteční den a vítám vás u magazínu U nás v kraji. Olympijský park Rio vyroste v roce 2016 u Lipenské přehrady. Dohodu o spolupráci potvrdili podpisem smlouvy hejtman Jihočeského kraje Jiří Zimola a předseda Českého olympijského výboru Jiří Kejval. Návštěvníci parku si u Lipna vyzkouší všechny olympijské sporty. Známí sportovci a politici se v týdnu sešli na Jihočeském krajském úřadu. Hejtman Zimola a šéf Českého olympijského výboru Kejval podepsali smlouvu o spolupráci při organizaci olympijského parku Rio Lipno 2016. Bude soustředěno do Lipna nad Vltavou a vlastně do obcí ležící podél Lipenské přehrady a já se těším, že přiláká 100 000 návštěvníků. Dějištěm olympiády bude v srpnu 2016 brazilské Rio de Janeiro. Těšit se ale můžou i sportovci v naší republice. Už v lednu odstartuje projekt Jižní Čechy olympijské. V průběhu příštího roku budou mít možnost zažít si tu olympijskou atmosféru skutečně všude, v celých jižních Čechách. Do olympijského projektu a mnoha sportovních akcí se zapojí 1500 škol. Chtěli bychom co nejvíc dětí přivést ke sportu. Do léta vyroste na břehu Jihočeského moře velký olympijský park. Vyvrcholení bude v průběhu olympijských her na Lipně a tam bychom chtěli odprezentovat všech 28 olympijských sportů. Návštěvníci si v srpnu vyzkouší různé i neolympijské disciplíny. V parku se bude sportovat a fandit. Organizační výbory v Praze a Budějovicích propojuje bývalá běžkyně na lyžích Kateřina Neumannová. Snažím se v současné době oslovovat Jihočeská města, ten projekt představovat, snažit se zatáhnout aktivně právě větší Jihočeská města, nejenom do toho celoročního projektu Jižní Čechy olympijské. Lidé se u Lipna setkají s českými olympioniky, kteří přiletí z Ria. Jedním z nich by mohla být kajakářka Kateřina Kudějová. Mistryně světa ve vodním slalomu si už vyzkoušela olympijskou trať v Brazílii. Když jsme si o tom tak povídali, tak jsme se všichni shodli na tom, že to je dost podobný českým Budějovicím. Jihočeský kraj podpoří vybudování olympijského parku 30 miliony korun. Český olympijský výbor počítá s celkovými náklady okolo 65 milionů. V Lipenské přehradě by mohly přijet 100 000 návštěvníků. Já vím, že řada lidí může nadávat, že budou přeplněné silnice, ale dostaneme se tím skutečně na špičku v rámci turistického ruchu. Kraj chce dostat návštěvníky bez větších problémů na Lipno, proto už jedná s autobusovými dopravci a Českými dráhami o posílení spojů. Jihočeští záchranáři mají během Vánoc plno práce. Kromě výjezdů k žaludečním a ledvinovým kolikám stoupá také počet lidí, kteří to přeženou s alkoholem. Protialkoholní záchytná stanice tak během vánočních svátků a hlavně kolem Silvestra praská ve švech. Na záchytnou stanici v Českých Budějovicích záchranáři sváží lidi z celého kraje, kteří neodhadnou svoji míru. Právě Vánoce a příchod nového roku je období, kdy si skleničku dá snad každý. Během oslav konce roku nejsou výjimkou ani opilí mladiství. Bohužel i s tím se o silvestrovské noci setkáváme a tam buď jsou teda hospitalizováni na našich dvou pokojích na lůžkách a pokud je ten stav natolik vážný, tak bohužel musí být hospitalizováni v nemocnici na dětském oddělení. Za rok Jihočeskou záchytnou stanicí projde přibližně 1300 lidí. Náklady na roční provoz se pohybují kolem 7,5 milionu korun. Nocleh na záchytce přitom není levná záležitost, vyjde na 12 stovek. 20-30% těch klientů, kteří navštíví záchytnou stanici, zaplatí. Ostatní je bohužel vlastně nedobytné, nemožné vybrat. Většinou končí záchytka ve ztrátě kolem té částky 1,5 milionu. 4 miliony na to přispívá kraj. Chaloupka na vršku láká děti do Práchyňského muzea v Písku. Pohádková výstava nabízí víc než 10 scén z oblíbeného animovaného seriálu. Na jihu Čech se večerníček se známými postavičkami objevil v této podobě poprvé. Honzík, Andulka a Polenka. Oblíbené postavičky mnoha dětí ze seriálu Chaloupka na vršku se na čas přestěhovaly do Písku. Na výstavě v Práchyňském muzeu je k vidění více než 10 scén z tohoto večerníčku. Zapůjčila je sem loutkářka, výtvarnice a scenáristka Šárka Váchová. Jsou tu většinou zimní motivy, protože ona těch scén má doma v kůlně nebo v garáži mnoho a tak jsme vybrali ty zimní. Když není zima venku, potěší alespoň děti v muzeu. Základem výstavy jsou zimní scény ze seriálu. Chalupa zapadaná sněhem a figurky, které
se koulují, staví sněhuláky nebo sáňkují. Mně se líbí hrozně, navíc připomíná zimu, která už dneska je tak trošku science fiction, aspoň kolem Vánoc. Animovaný seriál seznámil děti s Rokem na vsi. Na výstavě nahlédnou do chalupy rodiny Tomšů a uvidí tady i kluky, kteří jdou koledovat v převlečení za tři krále. Scén je ale mnohem víc. Masopustní průvod, je tu Mikuláš, je tu Betlém. Zkrátka ty motivy jsme chtěli, aby byly co nejvíc do současné doby. Postavičky ukazují dětem svět pomalu zanikajících lidových tradic. Sympatické dřevěné figurky ukrývají pod oblečením drátky a klouby. Protože ty loutky jsou udělané tak, aby mohly hrát, aby se s nimi mohla dělat animace. Postavičky Honzíka, Andulky nebo Kozy Čertice se malým návštěvníkům Píseckého muzea líbí. Na výstavu přišlo více než 1000 dětí. Měli jsme připraveny pedagogické programy pro děti ze základních a mateřských škol. Výstava Chaloupka na vršku se v takové podobě objevila na jihu Čech poprvé. Sama Šárka Váchová říkala, že tady ta instalace u nás v Písku je vůbec nejhezčí, jakou kdy viděla. Zajímavou expozici v Práchenském muzeu můžete navštívit do 31. prosince. Hostem pořadu Otázka pro je dnes ředitel zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje, pan Marek Slabý. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, pojďme se ještě vrátit k tomu tématu z reportáže, kterým je protialkoholní záchytná stanice v Českých Budějovicích. Je to stále jediná stanice svého druhu v Jihočeském kraji? Je na celý Jihočeský kraj jedna a je umístěna tady v prostorách zdravotnické záchranné služby a myslím si, že taková situace je obdobná v celé republice, že na jeden kraj je maximálně jedna a myslím si, že výjimečně dvě ty protialkoholní záchytné stanice. Jaká je její kapacita tady pro ten Jihočeský kraj? Tak kapacita je v podstatě 5 dospělých lůžek a jedno lůžko pro adolescenty nebo případně mladistvé. A stačí tahle kapacita pro celý kraj? Mívá, je třeba plná ta stanice? Musí stačit. Samozřejmě, že velice často a pravidelně míváme plno, ale zase upřímně řečeno, pokud se podíváme na znění zákona o toxikomaniích, tak si musíme uvědomit, že ne každý opilec budeš umístěn do záchytné stanice, protože potom je to v podstatě, když to řeknu vulgárně, šatlava. V podstatě pro každého, kdo by se opil na ulici, tak by byl umístěn na záchytce, zaplatil by, odešel, tak to není. Ono je to opravdu o tom, že na té záchytce by měly být umístěny osoby, které ohrožují sebe, ohrožují okolí, nějakým způsobem dělají výtržnosti v té opilosti a tak dále. Takže pokud bychom umístili na záchytku všechny, kdo se opí na ulici nebo v nějaké restauraci, tak samozřejmě ta kapacita by nedostačovala ani z desetiny, ale pokud bychom striktně dodržovali to detenční minimum nebo tu podmínku, tak je to hraniční, ale tak nějak víceméně to stačí. Pane řediteli, připravujete se teď nějak zvlášť na to období Silvestra a příchod nového roku? No, rádi bychom, ale v podstatě je to nepřipravitelné, protože jsou Silvestry, kdy skutečně ta záchytka je plná non-stop celý den a celých 24 hodin. Potom další Silvestr je běžný provoz jako o jakémkoliv víkendu, takže předpokládáme, že nebudeme mít žádnou volnou kapacitu, samozřejmě předpokládáme obsazení všech těch lůžek, ale že bychom jako zdvojnásobovali služby nebo kapacitu těch lůžek, není to možné a není to ani účelné. Je těžké s těmi lidmi někdy vyjít? Tak samozřejmě ono, většina těch lidí, kteří se sem dostanou, jsou opravdu ve stádiu poměrně těžké opilosti a ta policie vozí proto, že někde něco spáchali na ulici, nějakým způsobem byli nezvladatelní. My velmi často máme spory s těmi klienty, protože oni si samozřejmě nepamatují část toho průběhu, vidí to pohledem té opilosti a tak dále, takže ke konfliktům samozřejmě dochází, nikdo z nich tu není dobrovolně nebo s radostí, takže to prostředí je velmi, velmi konfliktní
i potom v tom průběhu poté, kdy oni si uvědomí, že to musí platit a měli platit a samozřejmě nechtějí nebo nemohou a je to poměrně složitý. Já vám děkuji za rozhovor, přejeme vám klidný příchod nového roku a budeme se těšit zase někdy na viděnou. Vám i divákům také děkuji.